Takže čus lidi, čus. No a dneska tady máme první díl z tohohle modpacku. Je to Prehistoric World. No a vlastně předešlý první video, protože tohle je nový kanál, takže předešlý první video, tak vlastně to bylo jenom takový přivítání, tak se mu mega daří, protože už tam jsou 3 lajky, nebo 4 spíš jakoby, a má to 52 zhlédnutí, takže já vám moc děkuju, zároveň mám už 3 odběry tady na tom kanále, což je úplně šílený, nečekal jsem, že vlastně jenom přivítací video udělá tak moc, takže fakt jsem rád, že jsem to přivítací video udělal vlastně. Každopádně tohle už je oficiální první díl z tohohle modpacku a kdyby někdo nevěděl, kdyby někdo neviděl to první video, tak se určitě koukněte, ale já vám tady ještě něco řeknu, nějaký důležitější informace, tak jenom tady na tom kanále, tak se bude natáčet jenom ten Minecraft modpack nebo Minecraft modpacky, prostě se tady budou natáčet. Prostě nic jiného, krom jenom Minecraft prostě, jo. A ještě k tomu, tak, abyste jenom věděli, tak určitě tohle, jo, to je důležitá informace, tohle není můj hlavní kanál. Tohle je můj vedlejší kanál, kde vlastně budu natáčet jenom ten Minecraft, ale kdybyste se chtěli kouknout na můj hlavní kanál, který se jmenuje Venux, jako jenom Venux, jo, tak prostě, jo, tak se to jmenuje. No, každopádně určitě se koukněte na ten můj hlavní kanál, protože tam nenatáčím jenom Minecraft, ale i třeba 7 Days to Die, Ark nebo různý takovýhle jiný hry. Samozřejmě natáčím tam i Minecraft, ale jakoby tady budu jenom natáčet Minecraft. Takže tak, no a určitě dejte odběr, like, zvoneček, ať vám žádný video neuteče, samozřejmě dejte i na ten můj hlavní kanál like, odběr a zvoneček, ať vám žádný video neuteče. A tak, každopádně, kdyby chtěl někdo vlastně teda jít na ten můj hlavní kanál, tak se jmenuje Venux, jo. Zopakuju to tady ještě jednou, jmenuje se Venux, jo. A vlastně ten kanál se jmenuje MC Venux a je to vlastně nově založený kanál, takže kdo je tady novej, tak vás tady vítám a jenom abyste věděli, tak tohle je můj vedlejší teda a tady jenom na tomhle kanále se bude natáčet jenom ten Minecraft. Takže tak, no a vlastně tohle je už první díl z tohohle Prehistoric World modpacku, takže my se pustíme do toho, vytvořím si nový svět. No a doufám, že jsem na něco nezapomněl, jestli jsem na něco zapomněl, tak mi to prosím napište dolů do komentářů a fakt děkuju moc za všechnu podporu. Každopádně, my už jdeme na to, já to pojmenuju moc Venux World. OK, necháme si teda survival, necháme si normal asi a necháme si, to si, když tak no, asi si vypnu ty cheaty, OK, vypnu si. No a my jdeme na to. Každopádně, kdyby někdo nevěděl, co je ten modpack, tak já to tady teď nebudu vysvětlovat, uvidíte v tomhle videu právě, ale když tak, kdybyste chtěli vědět nějaký podrobnosti o tomhle modpacku, který je fakt úžasný, tak se koukněte na to moje první video. Takže tak. A fakt doufám, že v tomhle videu nic nezapomenu říct, nebo jsem nezapomněl, takže jestli jo, tak mi fakt prosím napište dolů do komentářů, jestli jsem na něco nezapomněl. A já vám na to odpovím, nebo chápete prostě. Každopádně tak no. Už jsme tady. Nevím, proč jsem... Jo, ok, dobrý. A vlastně jsou tady i shadery, což je úplně mega dobrý. A jo, je to vlastně klasický Minecraft, ale jsou tady shadery, jsou tady dinosauři, jsou tady rytíři, jsou tady fosíly nějaký, no prostě je tady toho spoustu, takže já vám to teď právě nebudu všechno říkat. A jo, takže my jdeme na to lidi. Nový kanál už nám začíná a tohle je vlastně první díl z tohohle modpacku, takže já jsem se na to mega těšil a fakt jako extrém. OK. To je krásné. No konečně, ty hogo, to trvá vždycky hrozně dlouho, OK. Každopádně, my máme už tady nějaký věci, každopádně... No já si ty saplingy asi vezmu, pro jistotu. Tak a vykraftím si rovnou tady to. Plenky, vykraftím si z toho krafťák a
rovnou nějaký tyčky. Takhle krásně. Tak a vlastně koukněte se, fakt prosím, se koukněte na to moje první video, ještě vám chci říct, protože tam se říkaly nějaké informace a takovéhle věci, jo, takže fakt se na to první video koukněte, protože tam uvidíte prostě všechno možné. Takže jenom tak jsem vám to chtělo říct a rovnou tady fakt prosím zanechte odběr, protože chci dosáhnout za chvilku 10 odběratelů a fakt bych byl strašně vděčný, kdyby jsme dosáhli těch 10 odběratelů. Každopádně i na mém hlavním kanále už máme 47 odběratelů, takže určitě se stavte i na ten můj hlavní kanál, a určitě tam dejte i odběr, protože jak říkám, už se blížíme k 50 odběratelům na tom hlavním kanále Venux právě, takže fakt tam dejte ten odběr, ale samozřejmě i na tomhle kanále zanechte odběr. Takže tak, a my jdeme už pořádně hrát. Samozřejmě budou i streamy, budou i shorty, příspěvky, playlisty, prostě bude tady všechno na tomhle kanále, takže máte se na co těšit. Budou tady i nějaký speciály, i nějaký challenge z Minecraftu, takže fakt to bude nabitej kanál a tak. Takže tady máme what? Tady máme nějaký fialový stromy, OK, vypadá trošku zvláštně, neříkám nic. Já si tady každopádně vykraftím tady sekerku krásnou a jdeme na to, no, ne, to ježišmarja. OK, jakoby sekeru taky můžu, ale já jsem si chtěl hlavně vykraftit krumpáč. Tak. A jdu se kopat pod zem, protože potřebujeme kámen, takže tak. Bum, bum, bum. Takže kdyby si chtěl někdo stáhnout tenhle ten modpack, tak je to na CurseForge a jmenuje se teda Prehistoric World. Takže jenom abyste věděli, a kdybyste chtěli vidět právě nějaký ty informace a tak to je právě v tom prvním videu, takže tam se taky koukněte. Já fakt to několikrát teď opakuju tohle první video, protože nechci na nic zapomenout, ale jestli jsem teď už na něco zapomněl, tak prosím napište dolů do komentářů. A to je asi všechno. Na tomhle kanále budou ty videa trošičku delší, OK? Trošičku možná víc delší, ale tak. Takže my jdeme hrát Minecraft. OK, lidi, OK. Bum, bum. No, tak se mi rozbil krumpáč zrovna u posledního bloku tohohle. No nic, každopádně to nevadí. Ale tak, kamene teď máme podle mě docela dost, takže super. Já jsem teda chvilku nemluvil teďkon, protože jsem těžil cobblestone a nevím, co bych u toho říkal, jo, takže tak. Ale já se teda vykraftím tady. Tady to, pak sekerku a můžu si i vykraftit takový jiný meč než normálně a vykraftím si takovejhle meč, OK. A no, ale on bude horší, takže asi ne. Ale počkat, protože tady je, jak jsem říkal, spoustu těch modpacků.
Tak já jsem právě přemýšlím teďko, že já bych si mohl udělat takovouhle tyčku. A teďkon... OK, tak nic, tak to nevychází. OK, to nevadí lidi, to nevadí. Takže já si udělám prostě normální meč, jo, protože to je z toho všeho asi nejlepší. Takže tak. Ale jo. Si tady vezmu tohleto, vezmu si tady cobblestone. Rovnou si tady vytěžím tohleto, protože jo, no, protože jako z toho padne 96 dřeva. To tady píšou, jo, takže jenom abyste si nemysleli, že si to vymýšlím. Každopádně tak a jo, my jdeme hrát pořádně Minecraft, každopádně jak říkám, tohle je první díl, takže to ještě bude takový seznamování s váma a jako nějaký informace, budu to tady opakovat a tak, ale je to prostě oficiální první díl tohohle modpacku a je to zároveň nová série na novém kanále, takže tak. Ale fakt prosím, stavte se na můj hlavní kanál Venux, protože tam už to mám docela dobře rozjetý, takže fakt se tam stavte a dejte tam odběr, prosím. Každopádně my už jdeme pořádně hrát Minecraft a nebudu to tady už okecávat, protože už mě to taky nebaví, OK. Padlo nám fakt hodně dřeva, OK, hodně dřeva. Padlo nám stack a půl dřeva, to je šílený, OK, tady jsou ještě 2 logy, dobře, to je fakt hodně a oh my god, ale to je pěkný dřevo, lidi. Tak to se tady nechám tyhle ty saplingy, protože ty si pak zasadím u domu nebo tak třeba. Každopádně, jak říkám, tak tady v tom vlastně modpacku, tak je tady hodně modů, fakt hodně. A třeba tady i svítí takhle krásně oréčka, jo, takže tak. Něco tady slyším, OK. Počkat, já možná jenom sorry lidi, že to takhle dávám, nebo že to takhle dělám na videu, ale asi musím upravit zvuk, protože to je docela nahlas mi přijde. Takže tak. Tak, paráda. No, každopádně, já si tady vytěžím kopr, protože ten by se nám mohl třeba na něco i hodit. Tak, no ale jdeme dál. Tak, bum. Kolik je tady těch zombíků, jako? Čau. Dobrý. Já chci vylejzt na tuhle horu a kouknout se, jo? Protože třeba tam bude nějaká struktura nebo tak. A to bych nechtěla vynechat. Každopádně tady je nějaká kejvka, OK. Ale tak asi si projdem tu kejvku rovnou. Každopádně se teda natěžím nějaký uhlí, protože samozřejmě budeme potřebovat nějaký taročky. Takže tak. Tak. Krása. Ale krásných 12 kousků, to mi podle mě stačí, možná tady ještě někde bude uhlí, ale na to já už teď jsem chtěla říct prostý slovo, ale to je jedno. No, takže to nebudu říkat radši, ale tak no. Tak, no a jo, vlastně tady v tom modpacku je mega dobrý, že vlastně se takhle můžu svítit tou torčkou a nemusíte ji pokládat jako v normálním Minecraftu, protože v normálním Minecraftu je musíte pokládat, protože když to máte takhle v ruce, tak to stejně nesvítí, ale tady v tom modpacku to svítí, což je mega dobrý. Mám tady nějaký vajíčko, to si nechám. Každopádně rovnou si tady vytěžím ještě nějaký kopr. Ale jinak jdeme dál. Kdyby tahle ta kejvka nebyla teda moc veliká, ale vede dál, OK, no a tady už to končí. Dobře. Já nebudu teďko na sebe brát ten kopr, nějak to úplně teďko nepotřebuju. Spíš iron by byl dobrý, ale to bohužel tady nebylo. Ale kopr brát moc nebudu, no. OK, docela parkour tady dávám. Bum, vyplejtvám trošku toho cobblestone, ještě, že jsem se ho natížil hodně, ale já tady prostě potřebuju ty bloky, abych to vylez vůbec, takže tak.
A jsou tady vlastně i ty fosíly dinosauří, jo, takže to pak si taky ukážeme. Ale to to si ukážeme až třeba ve druhém díle, protože nevím, jestli tu dneska najdeme nějaký fosíly. Já bych spíš v dnešním díle chtěla najít třeba nějaký ten hrad, protože tady jsou i hrady vlastně. A tam bývají většinou v diamanty, takže to bych chtěl třeba najít, ale to ještě nevím, no. Až by potřebovali bychom určitě nějakou postel. Oh my god. OK. Každopádně jsem chtěl říct, že potřebujeme určitě nějaký ovce, protože už si potřebujeme udělat postel, aby jsme se mohli vyspat, protože tady nechci chodit úplně v noci, protože jsou tady normální mobové, ale můžou se tady spawnout i trošičku jiný. Samozřejmě je na ně menší šance, ale dají se tady spawnout, takže radši půjdu trošku rychlejc. Jestli bych tady nenašel aspoň třeba vesnici, nebo aspoň ty ovce. Ale vypadá, že zatím nějak ne. Už mi docházejí i hungry, takže není to úplně nejlepší začátek. Za mě teda určitě, ale tak jakoby co, no. Nějak to musíme zvládnout. Já jsem si myslel, že už tady svítí vesnice a to jenom tady hoří prostě strom. OK, dobře. Jakoby, že... OK. Oh my god, tady jsou... Já jsem z toho dostal prostě logy, OK. Dobře, dostal jsem prostě logy z toho, no nic. Každopádně, počkat, tam něco vidím. Tady něco vidím. Ne, tak to je... Hej, reálně, proč tady jsou ty jezera furt lávový? Jako k čemu mi to je teďkon? Jo, yes, lidi, takhle hned na začátek Waystone, to je dobrý, jako reálně. Protože Waystone se hodí lidi kvůli tomu, že OK, tady jsou mrkve prostě, tak to si vezmu. Ale Waystone se hodí, protože pak se tam můžete i teleportovat, ale musíte jich mít víc, ale tak jakoby hodí se, že jo, víš to. Takže to je paráda. To jsem docela rád, že jsem, že jsem ho našel. Yes, lidi, máme hrát. Yes, tak to je mega dobrý. To je mega dobrý. OK, máme hrad, lidi. Jo, ježišmarja. No. OK. Máme hodně málo hápek. Hodně málo hápek máme. Potřebuji se dojíst. Každopádně o tomhle hradu jsem právě mluvil a vlastně vevnitř tak jsou i rytíři, ale na tom nemáme moc vybavení. Ale právě on tam je i takovej dům. No prostě vám to ukážu, nebudu vám to teď říkat. Protože já už jsem ten modpack vlastně hrál chvilku, jo, přiznám se, takže vím trošičku, co tady je a tak. OK, lidi, tak máme první nějaký věcičky. OK, to není špatný, lidi. Máme už rovnou nějaký brnění, což se nám hodí. Já se tady rovnou i vezmu třeba nějaký torčky, protože proč ne? A jo, no, to se nám hodně vyplatilo, protože ten hrad, jak vidíte, tak tady vlastně není nikdo, ale tady vevnitř je fakt hodně rytířů, OK, takže tam bych úplně nechtěl skákat. Tady máme helmu, dobře. Tu si vezmu s radostí. Je super, že jsme získali hned takhle nějaký železný věci a železný meč, protože ten se nám bude hodit. Šípy, OK, ještě, že máme, hej lidi, tak my jsme na tom dobře teďko. Máme i reálně, OK, luk máme se šípama, ironový meč, OK, jako na začátek hodně dobrý lidi. Další ironový chestplate, tak se ho vezmu, jako víš co, hodí se. Každopádně hlavně, kde je ta, jo, tady je vlastně ten dům. A vevnitř vlastně, jak je ten dům, tak vevnitř v tom domu tak jsou taky rytíři, ale není jich tam zas tak tolik, dají se vyzabíjet, jo. Takže já do toho domu půjdu, protože, jako je to riskantní, OK, ale reálně v tom domu může být třeba půl staku diamantů a to se fakt hodí. Prostě jako několik diamantů se fakt jako hodí. Jako to se fakt hodí zariskovat, jako. Protože jestli tam budou fakt ty diamanty, tak to je mega dobrý.
Každopádně, my bychom to tak mohli vlastně, nevím, kde je ta čestka? Tady je čestka. Hej, lidi, vidíte, tady v jedné čestce, tak máme 3 diamanty, bro. Jakože na začátek hned diamanty, to je dobrý za mě lidi. Takže jakoby vedeme si dobře, takže tady by, jo, tam je čestka taky, OK, tady máme taky teda čestku. Tady jsou další 3 diamanty. Hej, to jste se zbláznili lidi, ne? Hej, jak to? Já jako vím, že tady, protože tenhle ten modpack jsem vlastně hrál a jakoby vím, co tady tak nějaký, ale že to zase jako tolik diamantů, to je už jako hodně fakt. 10 diamantů, 10. OK, máme tohleto patro zabraný, takže super, ale jakoby, že reálně fakt jako dobrý loot, no, fakt jako dobrý. Každopádně, my bychom, jako, jelikož byla čestka tady, tak podle mě bude i tady, yes. A já jsem to reálně tipnul jak borec prostě, jako, já už se v tom vyznám. Každopádně. Nepotřebuji ještě víc dolů. OK. Jo. To bychom měli. Tak, jo, oh my god. OK, ale lidi, je to tady fakt nebezpečný, no. Sorry, že třeba nikdy nebudu mluvit, ale prostě soustředím se, jo, nechci hned chcípnout takhle na začátku, takže tak. Ale já bych ho teoreticky mohl taky trefit. Tak, to není s tím lukem, takže toho můžu zabít takhle. OK, nezabiju. Soldier, OK. A tady je s tím lukem, no. Jo. Přestřelka, lidi, přestřelka. OK. Sakra. Jo, je mrtvej. Yes. Tak to bylo lehčí, než jsem myslel. OK, dobrá. Tak to bychom měli. A teďko nás se potřebuji dostat do lejc, že jo, takže. Tady to si vykopu, takhle, tak. Oh my god, kolik je tady diamantů? Tady je 4, 5, 6, 7, 8 diamantů v jedné částce a ještě nějaký železo. Tak to je extrém, lidi. Tomu říkám extrémní lootění, jako reálně. A to ještě, tenhle hrad, tak je ještě jako blbá struktura, tady je ještě mnohem víc věcí dobrých prostě, jo. Tady, hej lidi, to bude mega. OK, tady je nějaký i dort, dobře. Kolik je tady čestek? OK. Tak, jednoho máme a já se tam takhle opatrně k těm čestkám zase dostavím, protože jako nechci tady umřít. No. Máme vlastně tohleto dřevo, takže to můžeme taky použít, protože toho cobblestoneu už teda moc nemáme. Takže tak. A já to teoreticky tady můžu takhle v pohodě obestavit vlastně. Ty čestky myslím jako. A v pohodě se tam dostat. Ale potřebuju být hodně opatrný. Protože samozřejmě tady jsou nějaký, že jo, ty, OK. Co to je? To je nějaký už vylepšený, OK. Nebo vylepšený spíš jako, co to je? Jo, to už je rytíř a tohle je soldier, OK. Každopádně ty nějak zabiju, nějakým způsobem snad. A mají i nějaký teda zbraně, který z nich asi taky můžou vypadnout, nebo doufám.
A asi no, z toho mi nevypadla ta zbraň. A z tohohle taky ne, no nic. Ale, OK, zlatý jabko, to se hodí. Několik chlebů, OK. A rovnou i brambory, to se hodí jako jídlo, víš co? Na pohodičku. Tak. Další chleby. Dort je tady dokonce, OK. Na. Na. OK, lidi, umřeli jsme. A vlastně máme tady klíček, protože vlastně v tomhle modpacku tak tady jsou i hroby, jakoby. Jo. Ale vidíme tu naší smrt, takže si tam jenom dojdu a bude to pohoda. Každopádně nechtěl jsem umřít, ale jo, prostě umřel jsem. Takže nic, no. Nedá se nic dělat, hele. To se občas prostě stane, bohužel. Ale jakoby nevadí. Protože tam se můžeme vlastně úplně v pohodě dostat k té smrti, takže nevadí to. A hlavně je super, že vlastně my i vidíme, kde je ta smrt. Takže tak. Každopádně, tady nějaký OK, tak teď jsem trošku dobrý. Ale tady jsem chtěl říct, že je železo, ale já nemám ty svoje věci, no, takže to si ani nemůžu vzít. To je docela škoda, ale tak nevadí, no. Ježišma, já jsem tam zase spal taky. Já už prostě jdu sem. Nahoru. Tak. A prostě jdu. Takhle, tady tudy. A je to. OK. Nevím, dostávám tady nějaký achievementy, vůbec nevím, co to jako je. Takže tak, ale OK. Každopádně, já si jdu pro svoje věci, protože ty diamanty tam fakt jako nenechám. Sakra, OK. Dobře. Ne. Ach jo. Hej lidi, já nevím, co se mnou je, OK. Já nevím, co se mnou je. Jakože ale takhle na začátek máme dost věcí už. Že jo, protože máme vlastně ty diamanty, takže, což je mega. Máme tady nějaký dáreček, co to je, kde, OK. Dobře, asi, že jsme za to umřeli, nebo nevím. Ale to je jedno asi, no. Každopádně ten hrob, nebo tu naši, nebo kde jsme umřeli, tak už je tam, OK, už vidím i ten hrad. Takže super, já se tam teda jenom dojdu. A tak. Už jsme teda naštěstí tady. Ale jo, tady nevím, jak se tam vystavím. Buď bych se mohl natěžit tu hlínu, tady co je, samozřejmě, že jo, ale já myslím, že jsem se tady vystavoval někde, jo, tady jsem se vystavoval, takže stačí jít jenom sem. A už jsme tady. A už to jenom teďko vlastně úplně v pohodě skočit. A bylo by to hotový. Teďko už půjdu jenom sem. Jo, ale on to je úplně dole. Tak to je trošku problém, protože to je trošku problém. To je trošku větší problém. To je trošku větší. Jo, dobrý, ale máme to. Máme svoje věci, doufám, všechny. Tak. Já se jenom teď nějak jako odkopu, doufám. Tak. Ne. Dobrý. A jenom tady se ještě kouknu. Jo, tady jdou hitovat. OK. Ale to bych se musel prokopat ještě tady. Jo, a teďkon, no.
Jo, nemusím se prokopat tady jdou taky hitovat, že jo. Bum. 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 A bum. OK, to bychom měli. Tady je hodně dřeva, dobře. Lidi, tady je fakt hodně jako dřeva, to se hodí, jako neříkám nic. Tady to normální si určitě vezmu. Jo. Pak si bych mohl vzít ještě to džunglový, ale to je tak nějak asi všechno, tohle už tady nechám. Každopádně jako dobrý. A. Jo, ještě se chci kouknout. Tak. A chci se kouknout ještě na tuhletu čestku. Yes, tady je taky dřevo, OK. Jako na nastavení pak jako hodí se, že jo. Tak. OK. Dobře, tak to bychom měli. Já dám asi pryč tohleto a vezmu si tohleto dřevo a dám pryč. Tohle ne. A dám si pryč třeba tohle a vezmu si ještě tohle dřevo, OK. Tak jakoby, že dobrý, no, hodí se, jako. Ale máme 18 diamantů, jako, a to jsme ještě nevylutili celý, jako tohleto, že jo. Takže já to tady určitě zastavím. Tak, a to bychom měli, ale tady ještě by měla být taky čistka, že jo. Jo, OK. Ale to musíme už nějak opatrně obestavět. Jo. Na. Sakra. OK. To je hodně špatný. To je hodně špatný, lidi. Jakože tady umřeme, no. Jako sorry lidi, ale tohle video nebude úplně jakoby nejlepší, protože ještě jsem takovej, jakoby, že no chápete prostě, jakože tohle video nebude úplně nejlepší, jo. Každopádně jenom, abyste věděli, každopádně, kdyby jsme to tady nějakým způsobem obestavili, tak by to šlo, ale jediný problém tak je prostě s tím lukem, no. Jako ono by to jinak jako šlo v pohodě. Ale jako ten, co má ten luk, tak je prostě problém, no. OK. Oh my god. OK. Tak máme vyhráno, lidi. My tady máme. OK, tak to je hodně dobrý. To je až moc dobrý, jako. My tady lidi máme. Počkat. My máme lidi diamantový, takhle, diamantovou helmu, diamantový boty, ironový chestplate a máme ještě 26 diamantů a to je první díl teprve, chápete? Lidi, já jsem vám říkal, že prostě jako tahle ta série z tohohle modpacku bude fakt nabitá. Tohle možná bylo trošku nudnější, protože tahle ta struktura vlastně je dost těžká a kdybych to tady fajděl, tak bych hned umřel. Takže jsem šel na to opatrným způsobem, takže to bylo takový nudný, jo. Ale a ještě k tomu, tak jsem u toho ani moc nemluvil, protože jsem se soustředil. Takže to bylo takový jakoby blbý pro vás, ale jakoby, že nebojte, jsou tady i mnohem lepší struktury, kde prostě jsou tady takový doly vlastně, nebo takový, no doly jakoby, kde fakt je to extrémně nebezpečný, jo, a fakt jako tam se taky na to těším, protože to až najdeme ty doly, to až najdeme nějaký baráčky, kde jsou takový i duchové vlastně, tak to fakt jako, budete z toho nadšený, jo, říkám vám, budete z toho nadšený, každopádně tahle ta struktura je vlastně hrozně dobrá na začátek jí najít, jakoby, ale prostě je taková nudnější, no, když jdete tím opatrným způsobem. Já jsem teda šel, ale samozřejmě, kdybych nešel, tak by mě tam hned zabili, ale to asi chápete, snad doufám. Zbyt, tady jsou i nějaký bejci, OK.
On se rozeběhnul extrémně. Máme teda tady docela na nic počasí. Docela hodně na nic, ale jakoby OK, no. Každopádně měli bychom si najít nějaký místečko, kde se už pomalu jakoby... OK. Jdu do jeskyně. A nebo taky ne. OK, tak to je pěkně hnusný pavouk. Pěkně hnusný. Hej, tady ty pavouci v tomhle mopeku fakt nejsou jako pěkný, no. To jako musím přiznat. Jako ne, že by byly zase nějaký úplně odporný, ale jakoby... No, nejsou úplně nejhezčí. Tady je i creeper dokonce. OK. To jsem rád. OK, tady už je nějaký nový orečko, jak můžete vidět. Jo, tady už je nový orečko. A to myslím právě, že je to To myslím právě, že je to silver ole. Yes. A to se taky dá použít na spoustu věcí, takže to taky pak využijeme později. Každopádně tady už to končí, ale já jsem se ještě díval vlastně. A když půjdeme tam na tu stranu, tak tam ještě taky je něco, takže tam si koukneme. Já si jenom tady ale vytěžím aspoň tu uhlí, protože to se mi hodí. Ale dneska, jo, je to sice první díl, ale už dneska bych si našel aspoň nějaký trošičku místečko. Neříkám, že tam už budu na furt, ale našel bych si aspoň trošku nějaký místečko, kde se aspoň na chvilku ubydlím, nebo vypeču si nějaký věci, nebo tak, chápete. Protože jinak nevím, no. Takže tak, to bychom měli teda stihnout. Tohle video bude trošku delší, protože jsem na začátku dlouho povídal a dlouho jsem furt říkal, jestli jako jsem na něco nezapomněl, takže za to se omlouvám. Ale jo, každopádně tak, ale no, takže to jsme se docela zdrželi, ale za těch nějakých 20 minut, co už tady hrajeme, tak jsme toho udělali teda hodně, což je úplně super. Tady máme i krásně takhle iron. OK, tam máme nějaký orečko. Každopádně tady máme takhle krásně už iron pro nás připravený. Takže super. Jo, takže dobrý. Ale jenom... Tady to pokračuje teda dál, ale já se bojím, že už dlouho to nebude pokračovat. Že tady už to bude jakoby tak nějak končit, anebo ne lidi. OK, vypadá, že to není zas tak malá jeskyně, jak jsem si myslel. Dobře. OK, každopádně tady vytěším ten silver zase, protože ten budem do budoucna taky docela potřebovat. Jako ne nějak extrémně, ale budem. Takže tak, určitě si ale vytěžím ten iron. A tady si vytěžím ještě taky ten silver, tak. Ještě tady. Tak to bychom měli. Tady ještě taky silver, tak si to taky vytěžím. Vždycky se hodí nějaká ruda, že jo? Ale půjdeme už... OK. Já jsem myslel, že právě tohle to je uhlí, ale to jsou ty fosíly. Každopádně oni tady jsou různý fosíly. Tohle je zrovna plant fosil. A ta právě myslím... Jo, aha, tak to se nedá těžit kamenným krumpáčem, OK. Tak si uděláme železný, ale to jsem chtěla říct, že vlastně tady to je třeba plant fossil, jako rostlinná fosílie, ale jsou tady i třeba dinosauří fosílie, jsou tady prostě různý druhy, jo, a tohle je zrovna ta rostlinná fosílie, nebo to plant fossil prostě, jo. Každopádně tím se to nedá těžit, takže já si tady asi udělám trošku nějakou, jakoby... Trošku si tady udělám na chvilku baráček, jo, nebo nějaký místo, kde prostě chvilku budu. Takže to bude třeba tady takhle. Tady se to ještě osvětlím. A rovnou tak si ale uděláme. Nevím, jestli ironový, anebo rovnou diamantový, ale nechci plejtvat těma diamantama, takže si udělám spíš ten ironový zatím a to mi asi bude stačit. Takže tak. Ale jo, tím už to jde. A vidíte, je to plant fossil, OK? Takže tak. Takže to si vytěžíme určitě a... OK, lapis! To si děláš srandu. My máme lapis hnedka. Jako lapis je mega dobrý, protože tady
fakt ty enchanty jako potřebujeme, protože tady jsou i bossové nějaký a tak. A jako ty enchanty fakt budeme potřebovat, takže to jsem rád, že jsme našli takhle hned uhlí. Každopádně, jelikož jsme si udělali ten krumpáč, tak já asi už půjdu dál teda. Nemáme, jo, dobrý. Tak se najím. Fuj. Co to je? Ne, okay. Já jsem Hakve nechtěl zabít, jo, ale já jsem chtěl sebrat tu torečku, no to je jedno. Stejně na mě tak divně čuměl. Jo. Bam. OK. Gunpowder se tady, nebo Gunpowder se tady hodí, takže ten se vezmu. Tak, OK, ta jeskyně je fakt velká, no. Jako fakt je velká. Každá se tady vytěžím nějaký iron rovnou. Tak. Vytěžím se tady další iron. Jako iron fakt budeme potřebovat hodně. Takže ten si rád vytěžím. Je tady ho fakt hodně toho ironu. Jako reálně z toho hradu, tak jsme získali 31 vypečeného ironu. A teď máme ještě 15 jako nevypečeného a to ještě tady nějaký iron je, jo. Takže to je úplně super. Jo, tady jsem i viděl nějakou tu... Nevím teďko, kde to... Jo. OK, zabijeme zombíka. Jo, tady jsem viděl. Vlastně tohle je taky silver. Myslím, že to je taky silver. Jo, jako silver ore, jako tohleto, ale je to vlastně z jiného modpacku. Vidíte, ono se to jmenuje úplně stejně, ale prostě je to úplně z jiného modpacku, OK. Takže máme tady vlastně dva druhy toho silver, jo. Což jakoby nevím, je to takový zmatený pak, ale jako mě to nějak nevadí, takže OK, jako asi. Takže tak. Každopádně tady už tak nějak asi nepůjdu, tady se jenom vytěžím ten iron a půjdu tam dál, jak to pokračovalo. A pokračovalo to, myslím, že právě tady, jo. Tady to vypadá úplně na nějakou boss místnost, jako já se tady docela bojím jako jít. Jako koukejte, jak to vypadá, jako já nevím, jestli tady chci úplně bejt. Tady vypadá každou chvíli, že tady bude nějaký boss, ty vogo. Jako nevím, no. OK. Ale asi... Oh my god. OK. Je tam hodně skeletonů, je tam asi spawner, ale tím pádem to znamená, že já na ně půjdu, ale půjdu na ně s tím, chápete, s tím železným, teda s železným štítem, no jakoby, chápete. Teda, ježiš, lidi, já fakt vím, jak se kraftí štít, jo, jako, no dobře, no. Nebudeme to teď řešit, no. Trošku jsem se splet v kraftění, no. Ale tak to je jedno. Každopádně, jakoby, nevím, jestli to úplně dáme. Ale teda doufám, protože vypadá to tady dobře. Ale tady prostě, jo, tady vidíte už tu fosíli, jo, jinou. Ale what? What? Co? Ty skeletoni tady teďkon byly. Jo, oni asi spadli dolů, že jo? Aha, tak to já je tam asi zastavím, nebo nevím, buď se despawnuli, anebo spadli sem, ale nevím. Ale to je jedno, ale aspoň, že tady už nejsou, takže paráda. Jo, tady jsou rovnou plen fosil, jako ty fosíly se nám fakt budou pak hodit do budoucna, takže to já si je vezmu všechny. Rovnou si tady ještě vytěžím nějaký ty orečka jako jiný. A tak no. Takže za mě super úplně. Tak, ještě tady. Rovnou ještě vezmu ten silver. OK.
Jako tohle je první díl, jo, takže nečekejte tady, že tady budu craftit nějaký věci a stavět si už domeček a tak, jo, prostě je to taková první díl, taková pohodka, jako chápete. Tak, tady to si ještě vezmu. Krásný, to se mi líbí. Tady máme ještě taky nějaký orečko. Aha. To asi musím diamantovým krumpáčem, co? Jo, ale to je, počkej, to není normální oréčko. Hej, lidi, to já myslím, jo, a to je jakoby dost dobrý. To je dost dobrý oréčko, ale není to je to Ember oréčko. Jo, oni to vlastně tady už píšou i nahoře a potřebujete diamantový krumpáč. A to Ember, jakoby, že Ember oréčko je fakt jako docela dost dobrý za mě. Protože z toho se nedá craftit úplně tolik věcí zase, ale je to fakt jakoby dobrý. Ale prostě jako já nevím, jo, já nevím, jestli si kvůli tomu, ono to jako zase tak vzácný není, jo, já nevím, jestli si zase kvůli tomu chci craftit diamantový krumpáč, jako. Ale uvidíme, když tak se tam ještě zastavíme a uvidíme, jestli se to vyplatí. Každopádně tady máte tu vlastně jinou fosíli, je to Mesozoic fosil, ale je to vlastně už ta dinosauří fosílie a je to vlastně už, že to je DNA vlastně nějakého dinosaura. Tohle je DNA nějaký kytky, jakoby, chápete? Takže tak. Tady dám takhle torčku, aby se tam nespawnovala nějaký mobové, tady taky. Protože já jsem tady ještě viděl nějaký, jo, to je to Ember. Ale tady jsou taky ještě nějaký, jo, tady jsou taky ještě nějaký orečka, OK. Já to tady teda takhle osvětlím, aby se tady něco nespawnulo. Rovnou se s ním nějaký chlebíky, co jsem získal, jo, takže tak. Každopádně možná, no, zatím asi uvidíme. Ale jo, vykraftím se, já si vykraftím kalhoty, jo, protože reálně máme diamantový boty, diamantovou helmu, ironový štít, jo, ironový chestplate a tak, abych měl taky ironový, že jo, kalhoty, jo. Abych měl full nějaký armor, jo, takže tak. Takže to já si to vykraftím, protože jako toho ironu máme docela dost, jako reálně, jo, takže prostě si to vykraftím, OK. Ne, to jsem nechtěl. Tak to já si oblíknu. Jo, paráda. Tak jo, tak teď máme kompletní brnění lidi. Za mě jako docela v poho. Takhle hned na první díl. Tak, rovnou se tady vytěžím tenhle ten silver zase. Tak žádný fosílie tady asi nejsou. Oni právě nejsou jakoby moc vidět, ono se to moc nezdá na tom videu, ale oni fakt jsou takový úplně skrytý, jo, takže fakt si musíte dávat pozor, jestli jste prostě něco nepřehlídli, dobrý, protože ty fosílie fakt jsou docela jako nevidět. No vidíte, hele, teď jsem, předtím jsem tady šel a neviděl jsem to, takže vidíte prostě, že ono jako na tom videu se to možná nezdá, ale fakt oni nejsou moc vidět jako ty fosílie. Takže tak. No tady bylo fakt hodně jako. OK. Fakt hodně, no. Každopádně já asi půjdu teda dál, nebo nevím, jako mohl bych už jít nahoru, protože toho mám docela dost. Ale tak jako reálně proč bych nešel dál. Tady to už asi nebudu těžit, to nějak nepotřebujeme zrovna. A já půjdu asi sem. Tady to asi už končí. Jo, tady už to končí, ale je tady aspoň, já to tady osvětlím radši, ale je tady aspoň nějaký silver ještě, tak to si ještě vytěžím. A tady už to teda končí, ale tady to zase pokračuje, OK. A je tady asi hodně je tady asi hodně mobů docela. OK. Yes, tak to bychom měli, ale tohle lidi je fakt veliká jeskyně, jo? To je fakt jako obří docela. Takže to je super, ale není tady zase tak tolik mobů.
Jsem myslel, jako, že jich tady bude fakt hromada. Tak to já to osvětlím, než se tady teda naspawnují všichni. Protože, jo, tady jsou rovnou i fosílie, OK, tady je fakt hodně. Tady jsou další fosílie, lidi. Tady fakt máme spoustu. OK, tady je hromada fosílií, tak to jdeme těžit. Tady je rovnou i lapis. Lidi, tak to jsme normálně našli zlatý důl normálně. 100% tady bude i zlato, jo, ale jako chápete, jak to myslím. Jo, OK. Tady je toho fakt hodně. Jakože reálně tohle je fakt veliká jeskyně docela. Jako na první díl je to hodně veliká jeskyně za mě. Tady máme další fosílie. No jo. Omlouvám se. Každopádně vytěžíme se tohleto ještě, lidi. Ale fakt jako mega nabitý díl zatím. Tenhle ten první díl asi nebude úplně, jakoby, nejzábavnější, spíše takový nudnější mně přijde, ale doufám, že vás teda bude bavit. Ale mě to fakt jakoby baví, ale teď tady ani nějak moc nemluvím, protože na ten první díl se soustředím, jo, abych hned nějak neumřel. Takže to snad pochopíte, doufám. A tak, takže doufám, že vám to zase tak nevadí. A tady už jsou mobové, ok, tady už jsou mobové. Tady už jsou mobáci. A zkusíme to. OK, to jsem přežil. A ještě 2 skeletony, ok, to dáme lidi. OK. OK. Yes, máme to lidi, paráda. Ještě to tady trošku osvětlím, protože fakt nechci, aby se tady spawnovaly nějaký mobové. Ale aspoň trošku, jako chápete. Tak. No a to je fakt obří, jako. To je fakt veliký. Dobře. Tak jo, tak já to tady asi dotížím, ale už asi ukončíme video, protože na první díl podle mě je to fakt jako mega dobrý. Takže asi tak, no. Tady rovnou máme další fosíly, to je extrémně, jako lidi, co jsme našli v tomhletom prvním díle, je fakt jako mega. Sice asi to není nejzábavnější díl, ale našli jsme tady spoustu věcí, jako. Jako fakt extrémně moc. Nebo za mě aspoň teda. Tak a vidíte, jak krásně svítí ty orečka, což je za mě super, že svítěj. A jsou i takový hezčí a tak, ale hlavně jdou i líp vidět v těch jeskyních, což je úplně parádní. Za mě teda aspoň. Takže tak. A ještě jednou opakuju, kdyby si chtěl někdo stáhnout taky tenhle ten modpack, kde jsou dinosauři a různý takovýhle, chápete? Tak je to vlastně na CurseForge a je to na CurseForge a jmenuje se to Prehistoric World. Jo, to si tam prostě zadáte a už stahujete. Takže tak. To je mega těch fosílů. Tady je zase to Ember, ale prostě. Jako já nevím, jestli si kvůli tomu. Yes, je tady zlato, lidi. Fakt zlatý důl prostě, lidi. Každopádně nevím, jestli si kvůli tomu Ember orečku mám jako craftit ten diamantový krumpáč. No jako to Ember ore jako není. Nebo no, to Ember ore není jakoby úplně vzácný. Ale zase není úplně jakoby všude, jo. Takže nevím, jestli se to vyplatí. Ale asi si zatím nebudu craftit ten diamantový krumpáč. Když tak se tady stavím pak pro to orečko. Ember. Takže tak. Jakoby neříkám, jo, těch diamantů jako máme docela dost, ale pak to ještě, jako ty diamanty ještě pak potřebujeme vlastně na nějaký ty stroje a tak. A to prostě jako je za mě důležitější než nějaký Ember orečko, jo. Takže asi si to nebudu craftit, no. Zatím uvidíme. Jako určitě si diamantový krumpáč vykraftím, ale zatím asi teďko ne. No, uvidíme ještě, třeba na konci dílu si ho vykraftím. Že bychom to tak krásně zakončili. No každopádně tohle video už je vlastně skoro hodinu dlouhý, což já jsem říkal, že vlastně moje videa budou dlouhý, jo, takže když tak přetáčejte, prosím, ale ještě k tomu, jak je to první díl, tak prostě chci to hrát, takže a s váma samozřejmě i, takže tak, no. Takže doufám, že vám to nevadí. Je tady teda to zlato, takže to já si když tak taky vezmu. Jako tak hodí se mi, že jo, víš co? Víte co teda?
Ale tady si dám ještě torčku a třeba si to plácnu ještě sem tu torčku. A rovnou natěžíme teda nějaký to zlato. Myslím, že to je teda zlato, doufám. Jo, je to zlato. OK. A jeho tady... OK. A jeho tady je reálně hodně, jako. Se docela až divím. Každopádně tady je ta voda. Nevím, proč tady je teda voda, jako najednou jen tak, ale tak to je asi jedno. Já to tady prostě jenom... Co to je? Co to je? Je to nebezpečný nebo ne? What? Co to je? OK, tak to asi nebylo moc nebezpečný, OK. No nevadí. Tak nic. Tak to moc nebezpečný asi nebylo. Každopádně to je jedno. Ale já se to tady teda vytěžím. Tak, krása. Tady ještě to takhle dám. No a ještě se to dotěžíme, ale už to jinak skončíme, no. Protože jako za mě hodně úspěšný video a hlavně dlouhý taky. Takže tak. Tady máme ještě krásný lapis, to je prostě bomba, kolik je tady těch oreček. To není prostě jako v klasickém Minecraftu, že tam hledáš hodinu, nějakých 5 prostě lapisů, anebo 5 diamantů, prostě to tak tady není, no. Je to prostě takový zábavnější, no. A tak to je jakoby každý modpack, no. Ale ten kopr jakoby, no ten kopr se mi taky hodí v tomhle modpacku, ale já už nevím, co vyhazovat, víte. Třeba... asi ten cobblestone vyhodím, no, asi no. Tak. Tady je další to ember. To si děláš srandu, ne? Oni mi to prostě dělají na schvál. Oni podle mě chtějí, abych si prostě vykraftil ten klumpáč, nebo já nevím. O nic. Tady máme další iron. Hele, ironu, jak se říká, není nikdy dost, takže těžím iron. I když už mám stack, ale to je jedno. Nebo spíš stack a půl, jakoby chápete. Ale jakoby, já mám rád iron, jo. Iron je prostě mega dobrý, takže tak. Tady ještě, že jsem sem šel, protože tady je silver, ale je tady hlavně taky fosílie, takže to si vezmu. Je tady docela dost fosílie, OK. To se vyplatilo se mít. Jako je tady hodně, no. My máme 18 těch dinosauří a 45 už těch rostlinných, což je dost, podle mě. OK. To je super, já to asi silver brát nebudu, protože to teďko nutně nepotřebujeme nějak a hlavně ho už mám docela dost, takže to teďko nebudu brát to silver, nebo to silver orečko, chápete? No ale ještě se tady kouknu, jestli tady třeba něco nebude, ale jinak už tak nějak to je asi všechno. Samozřejmě určitě tady je ještě spoustu věcí, ale to budeme už prozkoumávat až zase v příštím díle, jo. Samozřejmě za kamerou budu i hrát taky nebo za kamerou taky budu hrát samozřejmě, takže to jenom abyste věděli. Každopádně stejně se mi rozbil ten krumpáč, takže já už končím, protože jinak bych tady ještě hrál dalších 5 hodin. Takže já bych to tady ukončil, lidi. Já myslím, že to bylo fakt mega dobrý video. Možná tohleto první díl z téhle nové série byl trošku takový nudnější. Bylo to dlouhý video, ale zase jsme toho udělali hodně. Já se omlouvám, že třeba chvilkama jsem nikdy nemluvil, ale já vždycky u té hry se soustředím, takže pro mě je to takový neobvyklý mluvit takhle u té hry, když třeba bojuju s někým, s nějakým skeletonem nebo tak, takže za to se když tak omlouvám. No ale za mě jsme toho udělali hrozně moc. Samozřejmě tady jsou i backpacky, jo, jsou tady i backpacky, takže to si taky vykraftíme, až půjdeme na vrch zase, jo. Protože na ten backpack potřebujeme kůži, ale jinak máme nějaký stringy a tak, takže už si backpack můžeme taky vykraftit. A to si vykraftíme až v příštím díle. Takže tak dejte odběr, like, zvoneček, ať vám žádný video neuteče z Minecraftu, nebo z Minecraft packu, nebo z challenge, nebo chápete prostě. Ale určitě se koukněte i na můj hlavní kanál, který se jmenuje jenom Venux, tam určitě taky dejte odběr. No a já se s váma loučím, omlouvám se, že tenhle ten první díl byl takovej trošku nudnější za mě, ale fakt jsme to udělali extrémně moc, takže to bylo nutný, tenhle první díl, takže tak. No a jo, já se s váma loučím, taky se omlouvám, jestli jsem už neměla tolik energie, protože už je docela, nebo ne docela dost hodin, ale je jakoby 8 tak nějak, nebo skoro 8, jo, takže tak. Takže už jsem takový unavenější trošičku.
A to je asi všechno, takže jo, a zatím čus. A doufám, že jsem na něco nezapomněla, z toho, tak mi to prosím napište dolů do komentářů. Čus.